Je tady pondělní odpoledne, taky pořad K věci. Já vás u něj vítám, hezký den. Českou politikou hýbou detaily návrhu státního rozpočtu z dílny ministra financí i témata nadcházejících krajských a senátních voleb. Jak se to promítne do atmosféry ve sněmovně, ve vládní koalici nebo v ulicích? Co bude s platy státních zaměstnanců? A možné změny v rozpočtu nebo důchodové reformě proberu s Miroslavem Koreckým, komentátorem Mladé fronty Dnes. Kterého tady vítám. Hezký den. Dobrý den. Tak já s dovolením začnu v srdci Prahy, protože Václavské náměstí minulý týden ozdobil kontroverzní plakát, respektive velký billboard, který byl součástí kampaně hnutí SPD. My už jsme to tady jednou spolu probírali, nicméně já připomenu, že to byl billboard vytvořený umělou inteligencí, že kolem něj vedou teď velké etické diskuze, tak mě vlastně zajímá, zda jste něco podobného historicky viděl v našich kampaních. Tak negativní kampaň nebo nějaká kampaň sázející na strach a s nějaké silné emoce je snad součástí voleb jako od nepaměti. Na druhou stranu vždycky jde o nějakou míru. No. Viděli jsme kdysi, když Václav Klaus mobilizoval proti nástupu komunismu v situaci, kdy jako opravdu tady nebyla jediný náznak toho, že by tady komunismus mohl se nějak ještě vracet k moci, tak to bylo něco na ten způsob, ale tohle to samozřejmě, jak to jde už na nějaké takové ty xenofobní a hodně dryáčnické pudy, tak samozřejmě je to ukázka toho, že SPD je asi velmi nervózní z nástupu nových politických stran, snaží se, jestli má pocit, že ona byla příliš měkká, vlídná, ukázat tvrdší tvář a oslovit tímto způsobem. Trošku nejsem příznivec toho, aby se za takovéhle věci trestalo. Je tam řada trestních oznámení za tyto plakáty a vůbec jako nějaké verbální přečiny či nějaké obrazové či jiné. Si myslím, že by se neměly trestat jako trestně právně, pokud se tím někdo cítil pohoršen. Je možné nějaký v občanskoprávním řízení se tím zabývat, ale je to prostě jejich vizitka. Oni si to prostě takhle vymysleli. Tohle to je jejich kurz kampaně. ODS si vymyslela kampaň, kde antikampaň, kde má Alenu Schillerovou s pávem a Andreje Babiše a tvrdí, že zadlužili jsme vaši zemi. Tím myslí tady Andreje Babiše, jakkoliv vláda Petra Fialy zadlužila tuto zemi ještě výrazně víc. Takže to jsou jako vždycky, politika není racionální disciplína, natož pak pravdivá. Dobrá, tedy zobrazení může tmavé platit za krvácím nožem a to vyvolávání strachu a rasistický motiv už byste nechal stranou. Pak je tady ale prvek toho, že Tomio Okamura hnutí SPD zjevně tak trochu obelhal magistrát, protože tušil tu reakci, pokud by veřejně přiznal, ostatně možná už přišlo dokonce odmítnutí ve chvíli, kdy chtěl umístit takové billboardy, tudíž si prostor pronajal za jiným účelem. To je podle vás na nějakou trestní dohru? Nejsem právník, nevím, jestli tam by šlo skutečně to nějak řešit přes nějaký podvod, ale skoro si myslím, že nepodceňoval bych asi SPD, že si tohle to předem neověřila, že pokud to za ní dělala nějaká firma, ona se vykázala jménem té firmy, nikoli tedy značkou SPD, ale jak tvrdí tedy lidé z SPD, tak tam se v tom zadání se mluvilo o tom, že se tam bude natáčet nějaký volební klip, že to jde o nějakou politickou tematiku, tak magistrát to povolil, pokud je vidět, že pokud to dělala tady jakoby zastřeně, že měla předem obavu, že pokud radní hlavního města nebo úředníci, kteří jsou za to zodpovědní, uvidí značku SPD, tak předem to zakážou, tak i to je nějaká zpráva o zase české demokracii, že pokud by tam podalo tu stejnou žádost nějaká strana, která je v Praze v koalici, tak ta by to snadno získala to povolení a pokud je to opoziční strana, tak jí by se to zamítlo, tak tohle to myslím, že je taky ohled, který by se měl zmiňovat. Pojďme tedy k těm důsledkům pro nadcházející volby. Místopředseda SPD Radim Fiala včera uvedl, že celá ta kampaně billboardy jsou reakcí na vládní politiku, na přijetí migračního paktu. Ta klíčová otázka zní, nakolik kampaň SPD bude fungovat na jejich voliče a potenciálně na nové voliče. Tak viděli jsme to ve volbách evropských, které jsou sice zase trochu jiná disciplína, že tam to moc nefungovalo. Teď vidíme, že tady hnutí SPD přitvrdilo. Těžko říct, no, krajské volby jsou sice volby do krajů, kde bych měli skládat účty hejtmani a krajší zastupitelé, radní a tak dále. Lidé by se měli vyjadřovat k tomu, jak se jim líbí život v jejich kraji, zdravotnictví, školství a silnice a tak dále. Na druhé straně vždycky se tam nějak
nějak míchá ta celostátní politika. Příklady jsou jasné, viz nemocniční poplatky kdysi a tak dále, že se tam letos promítnou i věci, které se týkají celostátní politiky, rozpočet, platy, možná Green Deal, Evropa a tak dále. To v nějaké míře je to asi předpokládatelné, ale asi by to neměla být ta míra nejvyšší a hlavní. Chtěla jsem se ptát na to též, protože hlavní téma podzimu v poslanecké sněmovně bude určitě rozpočet, který jste zmiňoval, budou to i důchody a důchodová reforma, na které stále pracuje Marian Jurečka, ministr práce a sociální věcí a tedy i celá vláda. Tak nakolik silné to téma bude podle vás v samotných volbách, protože mi přijde, že i politici ho začínají akcentovat právě teď pár týdnů do voleb. No teď v těch posledních měsících trochu utichlo tím, jak by se to zanořilo do toho legislativního procesu, ale teď tedy se to opět vynoří na povrch z toho, jak se začala v posledních dnech a týdnech zase jakoby zmiňovat ta nová úprava té hranice pro odchod do důchodu, že by to nebylo tak rychle, že by to bylo pomalejší, tak je vidět, že vláda z toho má trochu nahnáno, že skutečně ten původní předpoklad toho růstu toho věku odchodu do důchodu, že měl velmi negativní ohlas ve společnosti, což je pochopitelné, vždycky to tak ve Francii, podívejme se rok zpátky, co se tam dělo, když chtěli zvýšit hranici pro odchod do důchodu, takže stejně jako u platů zaměstnanců, kde vláda bere trošku zpátečku, státní zaměstnanců, kde bere zpátečku, tak evidentně trochu se snaží zmírnit ten dopad i u důchodové reformy. Takže čekáte, že Marianu Jurečkovi a lidovcům to vrátí pak lidé ve volbách, pokud dojde k nějaké úpravě a zmírnění těch, řekněme, těch už deklarovaných principů? No nevím, jestli takhle jakoby subtilní úprava, že tedy nebude to o jeden měsíc, o dva měsíce a tak dále, ten nástup toho rychlejšího odchodu do důchodu, tak tedy naopak pomalejšího, pozdějšího odchodu do důchodu, jestli běžný člověk to úplně zachytí, myslím obecně lidé vnímali důchodovou reformu a přečetli si to v té zkratce, že tedy se zvyšuje věk odchodu do důchodu a že se snižuje to tempo nárůstu nebo valorizace, tedy penzí, což jsou dva negativní efekty pro běžného člověka a vidíme to na preferencích lidovců, vidíme to na preferencích celé vlády, že to, ten efekt je samozřejmě negativní. Říká Miroslav Korecký a zůstává hostem pořadu K věci. Ministr financí Zbyněk Stanjura minulý týden předal návrh státního rozpočtu dalším ministrům, předložil ho vládě. Jak s ním podle vás obstojí? No vidíme ten první dopad hned tedy ještě dříve, než se stačili vybouřit opoziční politici, tak se vybouřil šéf jedné z vládních stran Ivan Bartoš, takže je vidět, že to nebylo úplně koordinované, že to nebylo vydiskutované, domluvené, že tedy to nebylo jako představení definitivního návrhu a že se teď začne licitovat. Nedivím se tomu, že se tak děje, protože stejně jako v minulých letech rozpočty záhadně přisypávaly rezortům zejména ODS, doprava, obrana a tak dále, tak i v letošním rozpočtu zase doprava, obrana, kultura, rezorty ODS, zdravotnictví, věda a výzkum, rezorty TOP 09, lidovecké rezorty, sociální věci, zemědělství relativně slušně uspěly a kdo neuspěl, dramaticky hnutí STAN a Piráti, což je ta druhá vládní koalice, takže nedivím se z jejich strany, že tam jakoby už začíná sílit ten pocit, že jsou tam za otloukánky v té vládě. Mimochodem, když tedy ministr Stanjura otálel s tím zveřejněním a je potřeba přiznat, že to je způsob, který si schválila i poslanecká sněmovna, tedy byl to zkrátka schválený proces už letos na jaře, tak přispělo to něčemu? No, zdálo se, že to má být ten splnit ten efekt, že to tady nebude bitva ministrů v přímém přenosu. Ale ona zřejmě bude. A že tedy vláda předstoupí právě s tím definitivním nějakým nálezem, na čem se dohodla. Ale ten první efekt vidíme, že je přesně opačný. Tak jako úplně nechápu, ministr Stanjura se tím ubránil tomu, že novináři, kteří v létě nemají moc o čem psát, takže necupovali rozpočet po každé položce, ale stejně to tady s tím startem září přišlo a ten měsíc bude možná ještě horký. Vy už jste tady zmiňoval, že jeden z hlavních kritiků byl pirátský ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš, kterému bude chybět podle něj 7 miliard na dostupné bydlení. Na tomu premiér Petr Fiala vzkázal, že hlavním úkolem, jeho úkolem je naopak teď rozhýbat zdlouhavé stavební řízení. Tak nemá pravdu v té aktuální situaci?
No, já jsem to i sám trošku cynicky komentoval tím, že to pan Stanjura udělal dobře, protože stejně, že se nic stavět nebude, tak na co dávat peníze na podporu výstavby, když se nedá stavět podle stavebního řízení, které nefunguje. Samozřejmě minister Bartoš teď nemá silnou pozici ve vládě tím, že jednak Piráti jsou slabí obecně, tím, že tady nezvládl evidentně prostě úkol, který dostal. Vláda sice stále jakoby mu dává další a další šance, byť tam byla ultimáta, do konce srpna musí systém fungovat. Teď už ministři jenom říkají, no stále opravujeme a my držíme Ivanu Bartošovi palce, aby se mu to povedlo. Ale to už jede třetí měsíc, tak nevím, dokdy ještě ta tolerance vlády vydrží. Kdo drží podle vás Ivana Bartoše? Protože na váš názor už jsem se před časem ptala. Vy jste říkal, že to je na rezignaci nebo odvolání ministra, ale proč se tak neděje? Tak drží ho jednak Pirátská strana, ta dala jasně najevo, my Ivana nedáme. Prostě tak ta v situaci, kdyby z vlády šel velký tlak na odvolání ministra Bartoše, tak by Pirátská strana zjevně odcházela z koalice, což by sice neporazilo, ale kosmeticky nebo marketingově by to nebylo hezké před volbami, kdyby se tady začala hroutit vládní koalice. Takže ji drží určitě premiér, který prostě nechce problémy, nechce před volbami tady vyjednávat, dohadovat jméno nového ministra nebo vůbec tedy dělat rekonstrukci vlády po odchodu Pirátů. Různé školské organizace se ozvaly, že tím rozpočtem vláda neplní závazek ze svého programového prohlášení, konkrétně proto, že neinvestuje z veřejných financí v poměru k HDP tolik, kolik slibovala právě v tom prohlášení. Dá se to něčím omluvit? Je to jedna z vládních priorit, na kterou se opět nedostalo úplně. Minister Beck sliboval, že pokud to bude pod 30 miliard dostane přidáno, takže skončí ve vládě. Nyní už mluví poměrně smířlivě, byť říká, že budeme ještě jednat, ale je to dlouhodobý problém. Na školství se vždycky nakonec nějak ty peníze nenajdou a pak se tak postupně během roku přisypává tu miliarda, tu víc. Minister Beck dostal skutečně sice přidáno, v procentuálním vyjádření to není tak málo vzhledem ke kolegům ve vládě, ale vzhledem k těm potřebám a k těm mandatorním výdajům, k tomu, že vláda se zaručila za 130% průměrného platu, tak jakoby je to málo. To, co dostal minister přidáno, tak schlamstne jenom v podstatě tahle ta záležitost a na nějaké investice do školství, které je drasticky podfinancované dlouhodobě, tak se zase nedostane. Mimochodem, neměl by tedy Mikuláš Beck z hnutí STAN vytrvat v těch svých hrozbách, protože on vyhrožoval rezignací, pokud se nenaplní ta jeho očekávání a to, co požadoval pro svůj rezort. Teď říkáte, že už lehce couvá, ale nepopírá tedy sám sebe. No tak on vyhrožoval a tady je výsledek, dostal přidáno sice, ale málo, dramaticky málo, vzhledem ke svým nějakým požadavkům. Tak je to na něm. No. Já jsem zvědav, jak se pochlapí a jak tvrdý bude v kramflecích, ale jako znám, jak to v politice chodí, že ty prvotní požadavky se nakonec tak jako rozmělňují a říká se, že musíme být rozumní a realističtí a dívat se na zbytek společnosti a tak dále a tak dále. A každý si rád posedí ve své teplé ministerské židli. Mimochodem, kolik výměn ministrů v téhle vládě je reálně na místě, protože se asi budeme bavit o výměně Josefa Síkely, který poputuje zřejmě nebo určitě do Evropské komise, tedy do Bruselu a do Štrasburku. Bavíme se pořád o osudu Ivana Bartoše. Tak kolik výměn je tahle vláda schopná případně ještě unést? Já jsem skeptik, já si myslím, že Josefem Síkelou to začne a skončí, což je výměna nutná, protože ten neodchází z nějakého důvodu, že by byl vyhozen nebo za nějaký průšvih, ale pokud se tam neobjeví nějaký požadavek zevnitř některé koaliční strany, že chce svého ministra stáhnout, jakože necelý rok, 3/4 roku nebo jak dlouho před parlamentními volbami už to trošku ztrácí nějaký smysl, tak si myslím, že k žádné další výměně už nedojde. Poslední otázka k rozpočtu. Myslíte, že teď ještě přijde někdo dál, bude se ozývat, že chce větší peníze, že to ještě skončí nějakou potyčkou? No, jako říkal jsem, licitování bude určitě a věřím, že pokud je jak Petr Fiala, tak Zbyněk Stanjura dobrý režisér, tak si to nějak jakoby připravili nějakou ústupovou variantu, že ten křičí nejvíc, tak tomu ještě přihodíme 1, 2, 3 miliardy, že tam nějaký jakoby polštář ještě je a aby jakoby každý měl pocit, že si aspoň něco vybojoval. Rozpočet je jasný, ten se musí schválit do konce letošního roku. Případně mě opravte, jak to bude s tou důchodovou reformou a taky s důvěrou k ní podle těch jednotlivých změn, které jsou stále avizovány se schvalovacím procesem.
No, tak je to jeden z ústředních projektů této vlády. Nevěřím tomu, že by se jako snažila to úplně odsunout někam do příštího volebního období. To myslím, že by se strašně strapnila, protože ona naopak stále připomínala, že všechny vlády to slibovaly, žádná to neudělala, my jediní to uděláme. Tak teď, kdyby najednou couvla, tak myslím, že by to se to podepsalo ještě více negativně, než se podepíšou právě ty efekty, o nich jsem předtím mluvil, to zvýšení věku odchodu do důchodu a snížení toho tempa valorizace důchodů. Miroslav Korecký zůstává hostem pořadu K věci. Pojďme se teď vrhnout na krajské volby a také do krajů. Když ministr Stanjura boje o peníze na celostátní úrovni, tak vedle toho se vyskytují analýzy, které říkají, že kraje jsou naopak bohaté a sedí na penězích. Je to vidět a promítne se to podle vás v těch krajských volbách? No, nejenom kraje, obce, je to trend posledních let, kdy stát tady strádá a úpí pod obrovskými deficity a města a obce si jakoby ukládají peníze do štrozoku a tvrdí, že to bude na nějaké obrovské investice, které se často moc nedějí a ty peníze tam leží, jejich hodnota se samozřejmě snižuje a je to velmi politický problém, protože jakoby znepřátelit si obce a kraje, toho žádná vláda moc nepůjde. Vždycky je to debata o nějakém rozpočtovém určení daní, které daně kam půjdou a kolik. Je tady evidentně ten jakoby ty přesýpací hodiny jsou trochu vychýlené, že jakoby do těch krajů a obcí možná jde peněz více, než by mělo, minimálně proto, že tedy jakoby se těch investic zatím nechápou tak nějak jako energicky. A ve chvíli, kdy státní rozpočet skutečně nemá peníze, tak dovolit si bohaté kraje a bohaté obce, to je trochu velký luxus. Taková laická úvaha, protože kraje obce často ovládají tíž politici, myslím tím stejných politických stran, jako ti, kteří sedí ve vládě a na té celostátní úrovni, tak chybí tam koordinace, chybí tam diskuze nebo priority? Ono je to často jedna strana, ale jakoby ty dvě úrovně té politiky se často tak navzájem sledují a trošku jsou v jakémsi malém protikladu nebo rozporu, kdy každý si chrání to svoje. Vidíme to právě každá bitva o právě rozpočtové určení daní, tedy rozdělení toho při výnosu z daní do různých sfér společnosti je vždycky jedna z nejtvrdší po rozpočtu, snad nejtvrdší vždycky bitva o každé procentíčko, z které daně kam připadne a tam často se hraje i napříč stranami, protože si každý hlídá právě tu svoji obec, ten svůj kraj. Nechci se někoho dotknout, ale přesto mě zajímá, zda podle vás voliči a lidé vlastně vědí, co mají po svých politických krajích chtít. A ptám se na to i vzhledem k těm tématům, které jsou pak prezentována v těch krajských volbách a v té kampani. Netroufnu si odhadnout, kdybychom se zeptali 100 běžných lidí na ulici, co by nám vyjmenovali, jaké jsou pravomoci krajů, nebo co mají v gesci od nemocnic po školství, silnice a já nevím, co všechno. Ty kraje jsou od začátku takový zvláštní prvek. Já osobně jsem nebyl nikdy jejich příznivcem vůbec vzniku. Je to takový taková přečerpávací stanice, všechno to stejně platí stát a jde to ze státu na kraje, tam se to nekonečně dlouho zúřadovává a pak se to zase přesype někam do míst a obcí. Jednou jsme si ty kraje ustavili, ale myslím si, že to byla chyba. Tady, když jsem se chtěla ptát, zase kraje osvědčily, fungují více než 20 let, tak co byste odpověděl? Tak někde asi jsou lidi spokojení se svým hejtmanem, se svým krajem, s fungováním tedy svého nějakého zastupitelstva, ale obecně si myslím, ty kraje jsou strašlivě malé na to, aby mohly plnit nějakou funkci, jako plní v Německu třeba spolkové země, prostě kraj, který je jako Karlovarsko nebo Zlínsko, tak to jsou prostě takové větší okresy, takže ten rozpor mezi těmi obrovskými kraji a tady malinkými kraji, ten samozřejmě musí budit vždycky nějaké pnutí. Byl to tuším i bývalý prezident Václav Klaus, který hlasitě vystupoval proti krajům, ale teď se také objevují hlasy, že by se mohly některé kraje zrušit, tak je třeba na místě slučovat je? Nevěřím tomu, že by se něco takové mohlo povést, protože jednou se to ustavilo, pamatuju si tu bitvu 1997, tuším v parlamentu, kdy se debatovalo o tom, jaké budou kraje a to se překreslovala republika, každý si tam prosazoval ten svůj kraj, protože chtěl být za hrdinu a přivést domů, já jsem vám tady vybojoval vlastní kraj Zlínský třeba právě, nebo Karlovarský, nebo Hradecký, Pardubický, že to nebude jeden a tak dále.
Takže tam jsou tak obrovské emoce kolem toho a některé ty kraje mají takovou tu silnou nějakou silné vědomí té sounáležitosti a vědomí mi Pardubický proti Hradeckému a podobně takové ty malé antagonizmy, že představa, že se tohle dá někde ještě sloučit, no. Pochybuji o tom, že já se toho dožiju. Naši diváci dnes budou moci sledovat debatu jednotlivých kandidátů na hejtmany, tak mě zajímá, nakolik podle vás generují právě i kraje velké politiky? Trochu generují a trochu se do těch krajů vracejí politici právě zase z vysoké politiky. Vidíme to, že teď se o tom psalo, že z 13 kandidátů hnutí ANO snad 9 je současně poslanců nebo bývalých dokonce i vyšších funkcionářů, ministrů. Takže je to takový trochu opačný trend, než bychom čekali komunál, kraj a nakonec tedy ta celostátní politika. Má to samozřejmě zase své marketingové důvody a jiné, nebo to hnutí je personálně vyčerpané, nebo dotyčná strana je personálně vyčerpaná, tak loví i mezi tedy tou vyšší strukturou. Jsou určitě lidé, vidíme třeba pan Grolich, dělal stand-up komedii a pak se najednou zjevil v politice, pak se najednou zjevil jako hejtman a najednou se o něm uvažuje jako šéfovi KDU-ČSL, takže jakoby ten proces směrem nahoru tam je, ale... A není asi tak častý. Není to zdaleka tak časté, vidíme Martin Kuba, že zase naopak je to sestup tedy z bývalého dočasného šéfa ODS a ministra průmyslu, tak zase je spokojený ve svém jeho českém kraji jako hejtman. Martin Půta si rozhodně nestěžuje, nemá ambici se posunout výš a podobně. Shrnutí šéfa komentátoru Mladé fronty dnes Miroslava Koreckého. Děkuju, že jste tady byl. A podobně díky za pozvání. A vám děkuju, že jste se dívali. Ještě připojím pozváním krajským volbám, co bude věnovat celé naše následující vysílání. Tak zůstaňte s námi na CNN Prima News.